Příjemné ráno a vzpomínám si, jak právě minulý rok bylo možno takto sledovat na jednom komíně v Mladé Boleslavi pár sokolů stěhovavých. Ale nyní již k počasí. Podívejme se právě na tu synoptickou situaci. Hluboká brázda nízkého tlaku vzduchu, která přináší do západní Evropy větrné a deštivé počasí. Nyní se již můžeme podívat na ten frontální systém, který právě postupuje přes západní Evropu směrem do Evropy střední. V současnosti ovlivňuje naše území teplá fronta. A tu již vidíme právě na animaci předpokládaných srážek a vidíme, že přechod teplé fronty v průběhu ranních dopoledních hodin a potom té studené fronty v odpoledních a nočních hodinách. Na frontě se vyskytnou také bohaté srážky a vidíme již mapu za mnou a dnešní den tedy bude převážně deštivý. Co se týká teplo, tak ty budou vystupovat v západní polovině Čech, respektive na většině území Čech na 7 až 11 stupňů Celsia. Chladněji potom bude v Liberecku, Hradecku a potom také na Moravě a ve Slezsku. Tam pouze teploty mezi 3 až 7 stupňů Celsia a ještě mu nesmím zapomenout na vítr. Vítr bude čerstvý a jeho nárazy se mohou pohybovat kolem 55 kilometrů za hodinu. Silnější nárazy potom očekáváme zejména na horách na severu a potom také na severovýchodě. Zde nárazy až kolem 70 kilometrů za hodinu. Pojďme se také podívat na ty srážkové úhrny z pohledu deště, což ukazuje mapa za mnou a vidíme, že na dnešek bude opravdu na déšť bohatý. Srážkové úhrny mohou dosahovat až 20 mm, na horách potom až 30 mm. Pohled na druhou mapu potom ukazuje, kolik spadne sněhu a vidíme, že na naše hory se vrací zimní počasí. Může zde napadnout až 20 cm nového sněhu. Škoda, že ten sníh nemůže být přispěvatelem našim vlekařům, které mají po celou dobu zavřené vleky. V nočních hodinách potom zataženo s deštěm, který postupně bude přicházet v polohách na 900 metrů, na západě dokonce nad 700 metrů ve sněžení. V průběhu nočních hodin potom může se oblačnost protrhávat a k dalšímu protrhávání oblačnosti bude docházet během zítřejšího dne, neboť v odpoledních hodinách ve studeném vzduchu přejdeme k proměnlivé oblačnosti, bude se střídat slunce s mraky, teploty vystoupí na 7 až 11 stupňů Celsia a den doprovodí přehánky, ty budou postupně v polohách nad 600 metrů sněhové. Příjemné ráno.